My budeme plout na vodě. My budeme i spát na vodě. Spal už jsi někdy na vodě? Jo, asi ne. First left, on the left side. That's ours? That's ours, yes. Okay. I want to sleep close to the window. Trên đấy còn không anh ơi? Máme vesty. To by mě nevzbuzuje důvěru. Tak to je naše loď, jo? Garden Bay. Dostaneme nějaký uvítací drink. Yes, ladies and gentlemen, I can have attention in before I give you the room key. The first need, can I introduce you again? My name is Tang, Thang, but you can call me Victor. Why? That easy for all of you to call me. Tang is a little bit hard, but you know, Tang translates to English, that is victory. Yeah, that's the Victor, the short one. Yeah. Victory. I'm tour guide for all of you today. It means if you have any trouble in your cabin, if you have any question or some more information about the Halong Bay, you can tell me. I'm very happy to have you. Yeah. And the secondly, can I introduce with you our boat? Our boat has 3 floors. The first floor, when you checking in the boat, that we have 8 cabins, start from 101 to 108. And we are here in the restaurant on the 2nd floor. And behind me, that is the bar counter. And that way, we have 6 cabins also. Start from 201 until 206. Yeah. And you can see the outside of there, that is front of the boat. Have the way going up, that is 3rd floor. At 3rd floor, we have 1 special cabin, that is captain cabin. And up there, a little bit high view. You can take a good picture on the top deck. Yeah, and yesterday we call the deck is rainy deck, but today I think it's Sunday. Prvně klíček, pak kladivo, jo? Aha, jo, jdem všechno. Ok, postel vypadá čistě, jsem spokojená. Jo, to je super. Koupelka. No, není to takový špatný. Ukáž? Ty jo. Výhled z okna. To je skoro lepší než v leckých těch hotelech, ty jo. Tak jsme tady na lodi v zátoce Halong. To je neuvěřitelné. Jsem tady odsud obdivoval obrázky na Instagramu a teď to uvidím naživo.
Jsme na místě. Jo, koukejte na to. Jo, to je neuvěřitelné tady. Nechápu. Nádherná příroda. To nepůjde. No vidíš to, jak ti to dobře jde. To ti je jasné. Ještě nepadl. Slyším, že nic neslyším. My už jsme zakotvili a teďka máme jednu z aktivit, kdy můžeme kajakovat tady po okolí, podívat se na nějaké pláže tady a tak. Teď se nastali trosečníci, protože jediná možnost, jak se odsaď dostat, je na lodi. Tu naštěstí stále máme. Jo, to je fakt zážitek tady. Tàu báo nó chạy ra đây á. Anh ơi, có thuốc lâu răng không? Thuốc lâu răng. Thuốc lâu răng. Mám ty perlové naušnice, to bude tím. Možná tam bude další. Však to říkali už, že možná tam najdem další. Okay. Maybe you find it. Více. No sněz to. Už se díváme minutu, jak to doluješ. Okay. Je to dobrý, jo? Víš, co mi to připomíná? Co? Tím, že tam je tohle všecko, hej, to chutná jak zeleninová polívka. Jo? Co na to říkáš? Jo, to je dobrota. Je to dobré, viď? Mňamka. Jsem snědl ústřici, tady krevety a tady kraby. To jsou zase kulinářské zážitky, tyjo. Kde je ta lítající rybka? Tady je pode mnou. Koukej, tady. Je ryba s křídlama. Ryba, tyjo, tam jela velká ryba. Tak počkej, já to zkusím něco. On ji má! Chudák! Bobek! Ich kann hier so mal reden. Ich kann hier fast normal reden.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to Hạ Long Bird Farm. I would like to show you the information about bird farm. Probably I give you the three kind of oyster in Hạ Long Bay. You see the first oyster, Akoya oyster from Japan. They can make small pearl, the size from 3 to 10 millimeters, with 4 main colors: white, pink, yellow, and gray. It takes from 2 to 3 years to unfurl an oyster. And the second oyster, Tahiti oyster. They make medium pearl, the size from 8 to 15 millimeters, with 1 main color, black color. It takes from 4 to 5 years to unfurl an oyster. And you see right the South Sea oyster. They make the pearl, the size from 10 to 20 millimeters, with the 2 main colors, white and golden color. It takes from 4 to 8 years to unfurl an oyster. Naše dvoudenní putování po Halong Bay se už blíží ke konci. Jo, je to opravdu nádhera tady. My jsme si teda vybrali Bai Tu Long Bay, které je jako méně známé než Halong Bay, ale jde hlavně o to, že na Halong Bay je 100krát více turistů, ale příroda je přitom úplně stejná. Kdežto tady, na tom Bai Tu Long Bay, tak tady je těch turistů minimum. A příroda je stejná, takže myslím si, že je rozumnější je právě jet tady. No a cena tady za ten dvoudenní výlet byl za každého $150 nebo euro. Něco z toho, už nevím přesně. Takže tak. A máte v ceně jako jídlo, ubytování. Excuse me, thank you. Jídlo, ubytování a potom ještě návštěvu těch rybářských vesniček. A to je asi tak všechno. Tady je náš pilot. Hi. Koukejte na to, no. Takže stojí to za to navštívit.
hodinovém letu z Hanoje do Danangu. Jsme teďka ve středním Vietnamu. Tak teďka čekáme jako bezdomovci na autobus, který nevíme, jestli dojede. Je to takový experiment, tak se necháme překvapit. A měli bychom dojet do Hue, jednou z nejjezdších měst tady vůbec ve Vietnamu.